z toho volení, a není pořád stejná při každém kroku. Je důležité, aby si uvědomila hlavně to volení na účelem pomoci. Protože když na každém kroku se povíš, tak nikomu ty podmínky nebude. A teď konkrétně máme vezmi část těla, se trošičku uvědomit. To je opatrně na ty volení. Tak tady až tak moc té aktivity. Čili se musíme část trošku si vydechnout a když si celou hodinu takhle intenzivně pracuješ, tak je to hodně náročné pro jezdce. Je to musí uvědomit tu volení, nechat chvíličku v klidu volení, možná potom zavíš to dál. Tak. Bude se to na si línie, pokud tě vidím, který bude 6 lidí, tak je jenom složitý záru, musí být nějaké takový čas přelepší. Ale to je pravda číst. Klidně se trošku zkrát si otěž. Na to první část zájde zase. Ale klidně. Tělo se třeba používají ve stejné pozici. Teď se ještě jenom si přijde a zkrátku. Snaž si to uvědomit zadní nohy, koně, celou záď. Pokud se snažíš záď kolem koně, trošku tempo je dobrý, ale trošku zaklinovat na nohy. Důležité, aby se víc kontrola nad zadníma nohama získala na záď koně. Aby tím pádem ze zády je to možné pomoct lepší rovnováhu získat. Na levou ruku je to lepší, dám se trošku pozor na záhybek, jak se to děje na kusy. A opatrně na ruku. Snaž si uvědomit zadní nohy. Ať se líbí, ať pěkně zadní nohy a přechylí sobě k sobě. Ještě trošku víc zadní nohy, ještě víc záď. Ten člověk musí cítit tělem a volení, když ten pohybuje moc svou volení, člověk nemá čas na to, aby se uvědomil tu záď toho. Když tak zacítíš ten pohyb líp a a záď, to tak máš pod kontrolou, tak se teď opoutíš plec, mám to krátkou. Jenom to hlavou těží za levou místo. Pěkně rovně sedět pořád, tak. Tempo je moc lepší, tak. Tempo se zlepšilo, musí být snes. Pěkně si samostatně připravuj, sedět, pracovní puls, připravit se na sval. A ten můj pořád, pokračuj. Příští dál, tak se rozhodovat doprava. Pokud si prášku tu plec, to nižší otíží, tak se práce, bez dovnitř.
Stalo trošku se musí potěž. Tak, další. Ještě strany jdeš. Tak, uvolnit tělo, uvolnit vrchní část těla. Tak, super. Pojďte se voda. Tak, dobře. Tak, celou vytáhnu. Celou vytáhnu. Tady si to tempo pořád udrží. Ten zvyklovat tempo si udrží. Tak je to správně, pokračuji. Zápět se mají do uvolnění, představuje si ho do stavě, tak se zápět trošku povolí. Na kruhu. Uděsím si to do plusu a znovu vracovat. Dobrý. Ten přechod z toho celého do plusu trošku víc pod kontrolou, trošku se rozpadl. Jo? Trošku si zadní nohy se můžete pohlídat. Jo. Ja. Může se naučit aby od 70. On tím, že utíká, že má docela rychlý sval, tak ještě hodně jde do psychu. A to pomalejší stavu, aby se stal víc sválu na něj. Ten kůň vydrží takhle sval, takže pořád, takže klidně mu nabídnou, aby on trošku víc zálvá na zadní nohy, v tom svalu je to úplně vydrží z plusu. Přechod do plusu. Zůstat set, nepadat dopředu a znovu vracovat. Takže pokud se soustředí na to tělo, aby v těch přechodech jezdec zůstával na příjmení a tomu koní to neulečoval nebo nedovolil, aby on si dostal. To bylo lepší. To bylo trošičku lepší. Tak to bylo lepší. Trošičku. Důležité je, aby se jezdec naučil nejenom pobízet pro to, aby šel do předu, ale aby měl pod kontrolou záď koní na zadní nohy. Když je moc pobízet volení, tak nezbytně to už nic na to, aby se zadní nohy dokázali aktivovat a dostali pod kontrolu. A celou význam. Pokračuji v tom. Pojď. Tak pobízení pokračuji. Levou volení musíš pobízet tak, aby víc proskočil. Klima. Nevadí, všechno pořád. Levou volení si udržuješ ten svalový skok v aktivitě a je důležité, aby to tady
Vyměníme ruku. No nevadí, článek. Levá. Rýma. Přechodu do vědu. Tak. Aktivně kusa, ale nespěch. To druhé je zpět dopředu. Kusa se ní pohybovat, snaží se pořádně odšlapovat a dechou se tím zvyšovat, aby neutíkal. Nestavnou tam rozdoukává tím závodem. Ta pravá strana je trošičku... Schlecht. To vidíte, že pravá strana je horší, takže chci se snažit levou těžší na dovnitř, aby on nedával zájem dovnitř. Ta cesta těch plec je určitě dobrá, je lepší. A furt se musí snažit víc, super dávat dovnitř, aby nebyl dobrý jak má dovnitř, aby levou těží na prací, plec směrem do kruhu. Ne krkem, plec. Plec. Pak dovnitř sval. Tak je to velice dobrý. Nedáváš krk a hlavu doprava, ale snažíš se celou plec. Ten průzum dostává se zadní nohy, jsou líp ve stopě, je to bude znamenat vykrší. Celou jízdávku, furt stupne výdej. Pozor na tělo, vrchní část těla, výdej, volej, rýma. Leháš se to dozadu, ale snažíš se být veliká vysoká. A to lepší. Přechod do plusu. Ať se nerozpadne pozor, odbízet. Dobře. Skácí otěž. Nespěchy. Ten pojď pomáhá, nespěchá. A přesně do kroku. Pomalu. Dobře. Pomalu malý potěže, malý pauze. A zkus si trošku uvědomit svoji volej, ať není tak volná, ať na jednom místě, ať si šetříš pořád to povízdení na důležité věci. Vždycky vyplátíš veškerou energii v důležitých věcech. Vidíš, že on nechce sám utíkat dopředu. Důležité. Aby kratší a tím, že on nechce si tlačí, víc si tlačí, by se nám nejednou tlačí. A snaží se trošku povzbudit, nechat ho chvilku vyzít a přestat úplně nechat klidnou volej. Protože když se tam nahoře utrávíš a on lečí dál tím pomalej. A ta volej musí ležet na jednom místě, je tu impulzitu, aby se trošku osvěžila, trošku pokořila, vydala a trošku cítit tu voleň a cítit koně. Ale když každým krokem se snažíš pobídnout, tak on tam, když už je
takový tlačivý, dá se říct, tak aby to ještě lenivější. Tím furt musí být vždycky jasný, odpočít ho odpočít. Prostě on by nejradši tady běžel kupře, ale prostě nechce zapojit ty zapojit. Thank you.